ZD KGX 879 příjem. KGX 879, teďka jsme se vyblokovali, neslyšel jsem zprávu, opakujte, prosím. Teď jsem zprávě rozuměl, pojedu na Anděl rovně a vezmu to doleva na Radlickou za Andělem. Provedu, ode mě vše. Tak si prosím vás vystupte, dojďte autobusem nebo nějak jinak, já pojedu na Radlickou objezdem.
tady tohle tomu se bude, já si myslím, že nikdy ne. Tímhle směrem. Z druhé strany jsem jel několikrát, ale tuhle stranu má jedu pro poprvé životě určitě. Přímo v křižovatce v cyklu PPL.